Čauko, my vás vítáme u nového videa a tohle je čtvrtý měsíc miminka. Ty jsi zlekla? Ano, ty jsi tak lekla. Musíš říct ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Minulý měsíc jsem měla krásně napsaný v mobilu, co vám chci všechno říct, ale ne. Jak vidíte, už je to těžší natáhat. Dívej, tam jsi. A nebo tady mám pro tebe hrocha. Minulý měsíc jsem měla napsaný, co se teda stalo za ten třetí měsíc. Ale ne, máma budem vykládat. Tobě to vadí, když tak mluvím? Ano. No vem si, ne? A tento měsíc nemám napsaný, takže opravdu netuším, co tady budu dneska říkat. Budu vzpomínat, co se teda stalo. Co se stalo, ano. Od třetího měsíce se Natálka teda naučila hezky spinkat, že většinou usíná kolem 8.09 a vstává většinou... Nech toho, neobracej ten píšťůr. A stává kolem 7.08, většinou kolem té 7. Ale potom ještě do 10 spí, takže musím říct, že já super nádherně vyspaná, úplně úžasně. Zažili jsme teda první Vánoce, které nebyly jako nic extra podle mě, ale pokud vás to zajímá, tak vám dám dolů do popisku videa vlog z našeho štědrého dne. Podle mě to bude lepší až prostě letos, kdy Natálka už bude mít přeci jen rok a čtvrt, že už to bude takové lepší. Co jsme dále absolvovali, bylo očkování, které teda snesla úplně suprově. Hrozně se mi líbilo, že jsme byli vlastně na tom píchanci. Ty mě do toho budeš vykládat? Ano. Ty mě do toho budeš vykládat? Byli jsme na tom píchanci a vlastně sestřička podržela nohu, já jsem podržela ručičky. No a paní doktorka pichla, vlastně jak jí zajela tu jehlou do té nožičky, tak Natálka akorát jako, co to bylo? A teprve až jako jehlu paní doktorka vytáhla, tak Natálka začala plakat, tak jsem říkala, že to úplná herečka teda. Ale jak jsem si ji vzala do ruky, tak potom spíš bylo jako fakt herečka, kdy tak na mě byla jako jako takové, chápeme se prostě, jenom abych upolitovala, takže to snesla úplně suprově a žádná reakce nebyla, nebo spíš my jsme tam byli ve středu a pátek, sobota byla taková trošku protivnější, tak ale jako přikládám to k tomu, že to bylo vlastně z toho očkování a to chodila spát až kolem 11. Tam se teda vybila karta, jo. Takže nevím, kolik toho tam bylo slyšet, nebo kolik toho jsem řekla. A Natálka po tom očkování chodila teda spát kolem 11.12, ale teď už se to ustálilo a už chodí kolem té 9. Občas teda 10, ale pořád je to dobré, že jo, spí jako celou noc. Mám pocit, že jí začaly růst zuby, protože si dost často strká teďka prsty do pusy a začíná celkem dost jako plakat a pořád podá sníh, takže tady máš hrocha, nepichej si tam ruku. No tady dívej, tak kousej, tak můžeš. Dobré, no. Jinak teda se začala pořádně vlastně smát nahlas, smála se už někdy v tom prosinci. Bolí tě zouby? Bolí tě zoubky, ano. Ale teď vlastně je to kolik týden, ani ne, kdy se začala smát jako fakt hodně nahlas, když to není jenom takové to ha, ale jako fakt se smět a je to úplně úžasné, ona má takový zvláštní smích, no prostě po mně, že jo. Potom teda proběhlo první otočení, ale otočila se zatím jenom dvakrát. A asi se jí to nějak nezalíbilo, protože po druhé se otočila stylem, že byla na tučňáka, že nechala obě dvě ruky vzadu a tak se jí to teda nelíbilo. A teď místo toho, aby se točila na bříško, se točí jako o 360 stupňů takhle. Takže jako uvidíme, zatím jako má ještě čas, jo, to by děti měly dělat jako pořádně až v 5 měsících, tak snad jako se to do té doby naučí, ale mně přijde, že si ji nechce, jako. Ona nohy a zadek otočí vždycky, ale tělo už jako to si ji nechce, no. Takže uvidíme, jestli bude tvrdohlava po mamince, máme se na co těšit. No, co pak? Dobrý hroch, tyjo, ten bude oslintanej. Foj, tak jsem umila, tady má nohu.
Chceš novou? Jinak jsme teda už museli začít koupat ve vaně. Byli jsme poprvé spolu ve vaně, ano, až teď. Což se jí jako hodně líbilo, že může koupat těma nožičkama, a začali jsme už koupat normálně ve vaně i samotnou, protože vanička začala být malá a ona hrozně kope, takže to bylo takové hrozně nepraktické. Protože dneska ukončujeme čtvrtý měsíc, tak můžeme začít dávat příkrmy. Vidím to asi na pondělí, chtěla jsem už včera, ano. Chtěla jsem zítra, ale bohužel jedeme v neděli pryč. A přijde mi to tak jako nepraktické tam někde řešit nějaký příkrm, takže jsem říkala, aby hlavně na to měla klid, tak jsem říkala, že začneme teda v pondělí, protože potom budeme doma, tak to bude takové v pohodě. Jsem si to měla napsat, protože jsem jako teď si na něco nespomenu a řeknu vám to až příští měsíc, že to dělala teď koupě, to vidím. Ještě jsem vám chtěla říct, že jsem koupila super dudlík. My používáme teda dudlíky od mam a koupila jsem ten noční. A musím říct, že to úplně vychytávka, protože dneska v noci se nemusela rozsvěcovat vůbec světlo. Ale krásně ten dudel svítí, takže se člověk ho hned najde, pokud teda na něm neležela. Jednou na něm ležela, já jsem ho nemohla najít teda. Ale jinak je to úplně super. Co ještě vlastně začala dělat, tak to začala dělat včera, že se konečně začala natahovat pro hračky. Kdy leží na té podložce a snaží se dostat na tu hračku. To jako, když ji podáme, tak si ji teda vezme a hraje si s ní. Ano, hraješ si s ní. Jsi nějaká dneška bez nálady, hele. Ale konečně se po ní začala i natahovat. Pasení koníku ji jako nějak extra nebaví, ale jako samozřejmě ji dáváme na bříško. Ale ona se spíš odráží jako nohama. A snaží se plazit, mně přijde. No. Samozřejmě jí baví i chodit po nohách, jako stát, to by jako by dělala nejradši a sedět. Ale to samozřejmě nemůžem, protože bysme jí ničili páteř a kdo ví co ještě. No, kam se dívej, no, jsi tam ty? Jsi tam, ano, vidíš se. Ještě jsme teda přestěhovali její koutek, dali jsme ho pod topení, protože tam má víc prostoru. Pokud mě sledujete na Instagramu, ty jsi skoro vyslekla tu... To, já tam nic nemám, hele, ale. No, máma tam nic nemá, tam nic nenajdeš. Co jsem to říkala? Protože tam má víc prostoru, takže jsme jí to přestěhovali vlastně pod topení. Brrk. Fuj, to bylo hnusné. Jo. Já vám když tak pustím nějaké záběry, doufám, že něco jako najdu, protože jako já vždycky hrozně točím a všimla jsem si, že do třetího měsíce deníku miminka jsem vám nic nedala, že jsem ty záběry úplně jako zapomněla, no. Takže já vám je teďka pustím, no a já myslím, že to bylo všechno, co jsme řekli, nebo co se tak jako důležitého stalo. Takže my se budeme těšit u dalšího videa. Máš dobrý paleček, prsteček. Ona se teďka začne hrozně žužlat jako ukazováček. Dřív to byla celá pěst. Ale teď si cucá jenom ukazováčka a strčí si je většinou do krku. A to je jako fakt mazec, no. Ah, co to je? No, no, ze žermu, no, sáno. Má dobrý. No, super. Takže já se budu těšit u dalšího videa a mějte se co nejlíp. Ahoj! Udělej pa pa la la, pa pa la la. Zasmíj se! Zasmíj se! Tady jsou. To je sranda. Kdo se to krásně vyspal? Kdo se to tak krásně vyspal? Co? Co? Kdo to byl? No, kdo to byl? No. Já si uchytám tady, jo? Kam jdeš? To ne. Tak si směješ?
dokonale suděješ. Víš, že máš první se otáčet a ne chodit. A ne se vzvedat. To dělá bosty, jo. Co ty to? Dobrý slon. Bude mi to žužla na ucho. No pověz něco. Tak, ano.